cleared for takeoff. Yeah. Viceroy, 4, airborne. Cleared for takeoff. Viceroy, 3, airborne. Jo, vidím střelbu nějakou. To jsem já zapil ten flak. 3, 2, 4, 6. Kde, kde? Na vaší, někde vzadu, čtvrtá. Proč točím levou, že to na čtvrtý vidí, vidí. 2, 4, 5 a 2, 5 a 2 nad nima. Ty vogo. Tak jdeme, jdeme pozabíjet. To jsou bombry. Bombru. Víš, na 12 to jsou dva fighteri. Takže ano, takže... Vidíš, já ne... Tak má, mám jít nahoru? Ano, ano. Dobrá, stoupám na ty dva. Kupu fokáče tady. Já nevidím. Já jo. Jo, vidím, něco padá. Jo, jo, fokouš. Už se za ním. Už se za ním, už se dotahuju. Jo. Já jdu teda taky na ně, tak mám přerušit. Ty vole, hoří. No, a je to. To byl jeden. A druhý je za mnou. Ne, ne, to jsem já to... Jsteš ty. Já se teď za ním stoupám. Druhý stoupám. Roger, Roger. Za ním. Dobrý, když jste za ním, tak toho se střelte. Prostě, tebe někdo. Rozumím, rozumím, breakuju. Jo, další 190. Jdu, a já jdu tady, ještě tady jedna. Přebírám si jinýho. Ty kde točí za tebe, jo? Roger, já točím doleva. Jo, jo. Vidím ho, vidím ho. Jo, já mám za sebou další, tak přerušuju. Viceroy, 2, engaging fighter. Pouštím tě. Range, half mile, out. No, nevidím Foresta. Točím pozor, pravou, 109, 190. Engaging fighter, it's close, out. A 110 taky. To nejsou 110, to jsou jenom Krysi 88. Dobře, bata za tebou, co se stane? Viceroy, 2, engaging fighter to the northeast. Range about 1 mile. To ta 88 na ně stoupat, kurník. Hřeje mi motor, musím chladit. Zapálil jsem ho. Jo, jsi tam taky někdo za ním. Viceroy, 3, engaging fighter to the střílí northwest. Po tobě, střílí něco po tobě. Jo, po mně. Ty vole, au, au, au. Ty vole. Jsem za ní. Jo, jo. Viceroy, 2, engaging fighter. It's close. Breaku Forest, nás vstoupuje další. Další, jo, rozumím. No jo, pravý křídlo vám háj. Ježišmarja. Viceroy, 2, engaging fighter. Range, jo, half mile, out. Viceroy, 3, engaging fighter. Bacha, střelba za tebou. Kete. Kete, jdu po něm. Je to nějaký čoudící? Viceroy, 2, engaging fighter. Range, about 1 mile. Forresta, dál se na tebe. Hey. Jo, další dva, tři. Nestačný. A fokáč. To už fokáč si nedávám. Pič. Ne, nedávám. Tak
jsem bez munice. Tak já taky. Ale ústup, taktický ústup na sever. Rozumím. Taktický upr. Za tebou si teďka já. Roger, roger. Mimo na sever, já mám poškozený motor. Počkej. Nevím, jak, ale... Tak píšou, že jsem mrkev. Takový hezký přistání. No.